Ještě než tohle video začne, rád bych vás upozornil, abyste si zkontrolovali odběr, protože YouTube poslední dobou baví mazat odběry. Asi 3 roky dozadu jsem natočil video z krátké troll Minecraft mapy, které bylo tak krátké, že jsem z něj neměl ani na rohlíky. Což nikoho stejně nezajímá, ale tak hukert. Tahle mapa ale skrývá jedno zajímavé tajemství, protože to, kde jsem tu mapu ukončil, nebyl její konec. Ano, slyšíte správně, to nebyl její konec. A já jsem akorát totálně neschopný který neumí ani 4 měsíce vydat video, protože má zpoždění jako České dráhy. Za což se vám upřímně omlouvám a budu se snažit, aby se to už neopakovalo. Ok, už to nebudu víc okecávat, let's jump right into the show. Ok, takže máme tady jméno tvůrce této mapy, J. Minecraften, oh yeah, ok, a co pak nám tady J. napsal? Dobře, dokázal si to, jsem si jistý, že jsi trošku zmatený. No to jsem zmatený, proč mi tady píše, že jsem zmatený a proč jsem, co jsem zvládl, jakože otevřít tu tu mapu? Ty si jako myslíš, že nedokážu otevřít ani Minecraft mapu? S ohledem na to, že nemáš žádnou paměť a nevíš, kdo jsi, je to celkem OK. Jak to, že nemám paměť? Já mám paměť a pamatuju si moc dobře, že jsem rozklikl jakousi mapu. Jo, a dál už si nepamatuju, co jsem udělal. Na tom něco bude. Nic z toho nepotřebuješ vědět. Jediné, co potřebuješ vědět, je to, že já jsem tvůj master. Teď pojď, mám toho hodně co ti ukázat. Sakra, proč mi to zní jako začátek The Amazing Digital Circus? Já jsem Pomny a tahle mapa je Adventure od Kejna. Dobře, hej, víte co, nebudem overthinkovat. Tak pojď, nemáme na to celý den. Dobře, tak já ale jdu. Měl bys vidět svůj ksicht. Já nepotřebuji vidět svůj ksicht, abych věděl, že jsem hezčí než ty. Dobře, tak dveře nespěte mě. Já chci jít dobré. Hádám, že dřevěný most nebyl nejlepší nápad. Měl bych to opravit. No, to bys teda měl opravit, protože já mám chuť asi odsud zdrhnout, nebo já nevím co. Tak to je to asi teda nepůjde, není tady nějaká cesta okolo, asi ne. Co tady máš? Dobře, že jsem postavil parkour. No tak to ne. Ach jo, jestli... Dobré, všichni držte hubu, já nenávidím parkoury od svého narození, jasně, přesně to se stane, když pozdě stisneš space. Jinak mých smrtí není potřeba si vůbec všímat, já jsem mistr a tyhle pády dělám úplně na schvál a ty smrti, co přibíhají jen tak random vpravo, toho si vůbec si toho nevšímejte, to je naprosto všechno v pořádku. 12 seconds later. A few moments later. Já se na nic nebudu mimovat, já jsem prostě neschopná osoba, děkujeme. Later. Já bych měl častěji hrát parkour, protože tohle to je nezdravé, co já tady právě předvádím. Chill, klídek, to bylo jasné. Day 2. Tref se. Já to skočil! No tak teď to neskočím zase tady, určitě. No tak, já už nechci. Day 3. Teď anebo nikdy. Jo, anebo, tak dobře, tak nikdy. Tomorrow. Ne, a já už jsem tam byl. 3 weeks later. Hej, ale, wow, už jsem byl na tom žebříku, hej. Ale prostě ne, on se tam neudrží. Jestli to... Teď nejumpu. Já na to nemám celý den. A teď to skočím, tak co to je? Ne, já už na to prostě nemám, já to prostě dodělám takhle. Fiu, asi ti hubu rozbiju. Nevypadá to tady moc dobře, lava se dostala na tvůj jazyk. Ne, lava se dostane na tvůj jazyk. Já tu mapu zničím, až ji dohraju, já ji zničím. Každopádně jdem na to, ano, vyber si dveře, tak třeba prostřední. Nějaké dveře, tak já nevím, tak třeba ty krajní. Tak já prostě budu chodit, Vybral jsem si dveře, třeba tyhle ty, any door. Ale už mě nech to dokončit, prosím. Dobře, tyhle dveře, try egg. Oh, hello there! Tě to mapu zničí. Našel jsi mě? Ne vůbec! Já už jsem si vzpomněl, proč jsem tu mapu nedohrál. Dobrá práce, uteč odtud. No, rád odtud uteču a zničím tu mapu, já ji zničím prostě. Hej, tady bude zase nějaké tlačítko. Tlačítko. Co to bylo? Co by bylo? Tlačítko, které nikam nevede, počkej. Moment. Tam něco je, tam jsou nějaké dveře.
To jsou dveře, to jsou dveře, to jsou dveře. Co mám, že nějaké dveře... Co? Co? Wow, vyřešil si to. Jsi opravdu chytrý. Možná až moc chytrý. No já vím, že jsem moc chytrý, tak už mě nech odtud odejít. Zapomeň na všechno. Ne, nezapomenu na všechno. Nikdy na nic nezapomenu. Já si všechno vždycky pamatuju. Proč jsem na začátku? Proč jsem na začátku? Ne, já nechci... Já už to nechci hrát od znova. Ty vole, on postavil ten most reálně. Ty vole, on to reálně opravil. On ten most postavil. Dobře, tak poučil jsem se. Enedor. Tyhle dveře. Tak, takže co jsem udělal? Stisnul jsem tlačítko, které bylo schované tady v rohu. Jo, už tady není to tlačítko samozřejmě. Což znamená, že musím najít jinou... Jo, takhle. Počkej, to je jako konec. To je jako konec. Takže já... Po třech letech zjistím, že tahle mapa má konec někde úplně jinde, než jsem ji ukončil. A tohle je všechno. 3 roky to fermentuje a čeká, až to dohraju takovouhle prkotinu. A dost. Enough. To je reálně všechno. Ne, já na to prostě nemám. Ok, já doufám, že se vám tohle krátké video líbilo. Pokud se vám líbilo, určitě ho nezapomeňte ohodnotit lajkem a pokud jste nový, určitě nezapomeňte dát odběr se zvonkem. V popisku máte odkazy na naše sociální sítě a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Mňam, tak tohle je asi nejlepší moment z celého dnešního videa.